Kolik kilometrů ujede na kole Chuck Norris? No přece všechny. Na 21. ročníku Silesia Bike Marathonu v Opavě by to pro hollywoodskou hvězdu znamenalo kilometrů 90. Právě tolik totiž měřila hlavní trasa moravskoslezské klasiky, kterou si opět nenechali ujít stovky bikerů ze všech koutů republiky. Aby také ne, vždyť Silesia je nejen partnerským závodem Prima Cupu, ale už druhým rokem je součástí také Škoda Auto českého poháru horských kol v maratonu. Je to český pohár, nejvyšší domácí soutěž, takže vždycky se tam sejde slušná konkurence a trať bude poctivá, trochu asi zapršelo, takže bude jí bláto. Teď už vlastně všechno směřuju na další ty dílčí cíle, mistrák republiky maratonské v Harrachově a potom následně mistrovství světa na Elbě. A Ráfek zdá se ladí formu výborně, už pár desítek minut po startu za to vzal a pak už mu po zbytek závodu jeho soupeři koukali jen na záda. 90-kilometrovým maratonem se vítěz prokousal za 3 hodiny 45 minut a 7 sekund. Druhému Filipu Adelovi tak nadělil téměř 2 minuty. Pro bronz si dojel Michal Bubílek. No, já jsem věděl, že to musím zkusit někde v půlce závodu, byl můj plán, ale byl se tam nějak ten výjezd na tu Kalvárii, myslím, bylo to na první hodině, tam jsem za to vzal a vyzkoušel jsem si kluky, nikdo se moc nechytl, tak jsem si říkal, no tak co, no tak prostě zkusím to jet, sice dlouho ještě do cíle, ale viděl jsem, nebo tušil jsem, že ta skupinka za mnou je taková nekompaktní, že se zřejmě kluci nedohodnou, což dopadlo dobře pro mě. Pocity nebyly úplně optimální, Mára to hodně nakopnul, v podstatě od té kalvárky, tak jeho sám. Já jsem to zkusil držet na nějaký únosný hranici těsně po tom nástupu, ale Mário super, takže bohužel pro nás ten boj o to vítězství byl dneska hodně vzdálený. Dva týdny poslední cítím docela formu, takže jsem jel ucházejícně a vydržel jsem tam s klukama docela dlouho, rozdávali jsme si to s Filipem o druhé místo a nakonec trojka, takže jsem spokojený. To nejhezčí z okolí Opavy, co můžete ze sedla svého kola vidět. Touto větou se na svých stránkách chlubí organizátoři závodu a nutno říct, že zcela právem. Na tratích se totiž závodníci mohli kochat výhledy od Jeseníku až po Beskydy. Zavedli je do blízkosti zámku Raduň a Hradec nad Moravicí. Projeli údolím řeky Moravice a tím nejkrásnějším, co stejnojmenný přírodní park nabízí. Závod v Opavě to ale nejsou jen bajkeři, ale i skvělí fanoušci. Nejvíce se jich tradičně sešlo na Kalvárce, nekonečném kopci, který však závodníci právě díky této úžasné divácké kulise milují. Jako ryba ve vodě se tu cítila domácí závodnice Klára Pavelková, která na 90-kilometrové trati zvítězila mezi ženami. Druhá se v cíli po dalších 8,5 minutách objevila Andrea Maťová. Bronz si na krk pověsila Lenka Fridrichová. Tak jo, tady Silesia je můj domácí závod, znám každý kopec a jelo se mi dobře, jsem spokojená s výkonem. A kdo se radoval na 55-kilometrové trase? Kateřina Kutilková a juniorský mistr světa v cyklokrosu z roku 2010 Tomáš Paprstka. Pro většinu bikerů byl však závod v Opavě především skvělou přípravou na blížící se vrchol sezóny mistrák v Harrachově, který se pojede už 18. září. Týden předtím pak mohou závodníci otestovat svou formu na již kultovním závodu Rally Sudety.